Zdravíčko, vážní mládež, mám tady unboxing ke dlouho očekávané edici a to je Zack Snyder's Justice League Trilogy. Ještě, ještě než se o toho pustíme, tak pokud se vám toto video bude líbit, dejte like, odběřujeme sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu, ano? Jinak link na e-shopě, kde můžete pořídit tuto edici, najdete v popisku videa, jo, ale moc jich nebude. Každopádně, než se vrhneme na ten unboxing, tak bych chtěl zmínit, že donedávna se tady u nás, ať už na Česku nebo na Slovensku, nedala sehnat ta edice. Já nevím z jakého důvodu. Navíc, teď přesně nevím, kdy ohlásili v Americe, že vyjde tato edice, ale zjistil jsem, že jsou dvě. Jedna je evropská, druhá je americká. Ta evropská je o něco chudší než ta americká. No, každopádně bylo to buď v červnu nebo v červenci, čili v junu nebo júla. A hned v ten den, kdy jsem našel tu zprávu, což bylo na stránce comicbook.com, kde to oficiálně oznámili, tak jsem rovnou psal na e-shop Film Arena, jestli je tady nějaká šance, že by i u nás mohla být v prodeji tahle edice. Od té doby prostě do dnešního jde absolutně žádná odpověď. Takže velký zklamání od Film Areny, Čili bych chtěl ze srdce poděkovat e-shopu, jako je nejlevnější knihy a Libritos, i když jsem to objednával u nejlevnějších knih, ale jak je vidět, tak tyto dva e-shopy jsou zřejmě propojený, já nevím, tady máte hashtag, protože tyhle ty dva e-shopy jsou jediný, kteří dali do své nabídky alespoň tu evropskou verzi Zack z Justice League protože nikdy jinde se nedá sehnat, maximálně buď na Amazonu, na eBay a prostě na takovýchhle zahraničních e-shopech, ale tohle je o něco jistější, že jo, než abyste objednávali ze zahraničí, navíc byste museli platit clo, a další poplatky, takže lepší něco než nic prostě, no. Takže, tak, jo, a jakmile se na to podíváme, tak, tak si to porovnáme s, s edicí da The Dark Knight Trilogy, protože The Dark Knight Trilogy edice, která tady u nás vyšla, tak je... Porovná s tím vzhledem edici Zack Snyder z Justice League trilogy, která vyšla v Americe. Tak. Jdeme na to, ale haleluja, protože když u nás v červnu, juna, vyšlo Justice League, nebo teď přesně nevím kdy, jakože oficiálně, tak vyšlo normálně. Klasický Blu-ray, 4K, -čko, Steelbook, nejsem si jistý, do dnešního dne, tak na filmaréně tam mají, že se furt připravuje, nebo tam není skladem, já, já teď fakt nevím. Ale rychle se to vyprodalo. Což musím ocenit, že je o to velký zájem. To je moc dobře, aspoň ti kravaťáci z Warneru uvidí, že je o to velký zájem a možná se rozhodnou snad, furt věřím tomu, že se rozhodnou obnovit Snyderverse. Ale jak se říká, počká, je neočeká, ne, že? Tak. No, prosím, pěkně, jo, tohle se nedá oddělit, takže to budu se vzít. Tak to prostě. E-shop nejlevnější knihy, odkud jsem si objednával i v originále knížku neboli grafickou novelu Batman Flash The Button s 3D obalem. A prostě libovka. A taky i grafickou novelu The Dark Knight od Franka Millera. Třetí díl, asi zřejmě. No, každopádně. Voilà. Jak můžete vidět, klasický Blu-ray obal. Porovnání. Pokud se podíváte, jak vypadá americká verze, tak jistě zjistíte, že je podobná tady této edici The, The Dark Knight. Jo. Že je taková velká ze všech stran, že obsahuje tak takovýto obal skoro jako knížku, plus tam máte nějaké kartičky s podpisama, nějaký arty, že jo, od Jim a, a, tak dále. Prostě, jak jsem řekl, ta evropská verze je chudší, že jo, že to vypadá jako klasický blu ray akorát, že je tam ten papírový přebal, nebo spíš ten kryt, ale jak, jak říkám, furt lepší něco než nic, skoro v dnešní době, že jo. Tak kde pak se nám, kde pak to tady můžu otevřít, ano. Jinak pokud nelhali, tak by i v této edici měly být české titulky, protože když, když jsem o té zprávě dělal měsíčník, jo, měsíčník v, v, květnu nebo v červnu, tak jsem tam zmínil, že by ta, ta, verze měla mít i české titulky, tak. Ale ten papír je třeba ano. Obsahuje to Men of Steel, Batman v Superman, Down of Justice, Ultimate Editions. Ano, ano, tu prodlouženou verzi. Jo. A Zack Snyder z Justice League nebyly původní verzi filmu. Ano, ano. Protože do dnešního dne se najdou lidi, kteří si pletou kinoverzi z režiserskou verzí. A doteď nechápu, jak někdo může říct, že kinoverze je lepší než režiserská verze to jako mi hlava nebere. To fakt mě ne nebere. Navíc tohle je jeden z mála filmů, myslím, Zack Snyder's Justice League, no prostě uh, edice, za kterou jsem byl ochoten dát všechno. Co se týče dalších filmů jako je Shazam, Aquaman, uh, Birds of Prey, Wonder Woman 84, tak uh, ne. Do, do, do dnešního dne mám Steelbook Man of Steel štrikáčko Batman v Superman a Steelbook Wonder Woman. A to je asi tak všechno, že jo, co se týče DCEU. Tak, ano, papírový přebal, krása, aspoň něco, že jo, aspoň něco. Musíme být vdě vděční i za to málo. Klasický Blu-ray obal, i když pravděpodobně obsahuje tři disky. Hezky zblízkanou, doufám, že to nebude teď zoomovat. Ono je taky hlavní to, že tímhle tím aspoň podpořím Sn uh, tvoru, protože já mám rád jeho tvorbu, takže by se dalo říct, že jsem takový ten komplexní divák, no. A teď přesně nevím, jak je to slovo, no. Náročný divák, no. Tak. Jo, je to podobně, podobné jako u Men of Steel, jo. Že tady máme. Men of Steel, disk, blu rayko Batman V Superman, Ultimate Edition a jo, to bude dvakrát. Zack Snyder's Justice League, první disk a druhý disk. Čili já mám taky pocit, že na tom prvním disku bude film, jenom samotný film, a na tom druhém disku budou nějaký bonusy. Ale na to bychom se možná podívali za chvilku, tedy otázka, jestli mi to YouTube povolí, že Když se za chvilku podíváme, co všechno obsahuje, Zack Snyder's Justice League. Jo, tady to je. E, specifical. Jo, pozor, jo to, je... jo, to je němčina. Němčina, OK. Pak tady máme Man of Steel, ano, Fuládečko, 60 FPS. E, pak máte titulky, prosím pěkně. Tady koukám u Steel nejsou české titulky, což mě zaráží. Batman vs Superman. Taky nic. No každopádně bude lepší, jako když se na to společně podíváme na Blu-rayku, ne? Takže první disk máme v Blu-rayku a předem se omlouvám za mikrofon. Mikrofon je tady z mobilu. Jak můžete sami vidět, tak meníčko je v Němčině, takže by se ho říct, že tady ta verze trilogie byla speciálně pro Německo. Ale mám pro vás špatnou zprávu. Doufám. Tak. Bohužel, titulky jsou jenom německé, jo, německé anebo anglické, takže asi tak. Každopádně, české titulky tam nejsou, což nechápu, když v té zprávě, kterou jsme rozabírali, bylo jasně zmíněno, že v té edici by měly být i české titulky. Každopádně se podíváme i na ten druhý disk. vydržte mi chviličku. No přátelé, teď jsem trošičku v šoku, protože jsem teď zjistil, že na tom druhém disku Zack z Justice League tak je pátá a zbývající části filmu. Takže na tom druhém disku se nenachází bonusovky, ale zbytek filmu, což jako je docela divný, ale no, jak jsem řekl, lepší něco než nic, no. Takže asi tak lidi, jak jste mohli vidět, tak tato edice neobsahuje české titulky ani český dubbing, ale nejvíc mě ty titulky, ale zase na druhou stranu nikdy jinde se nedá sehnat ta lepší verze, což je ta americká, že jo, ale na, na druhou stranu tím podpoříte Snyderovu tvorbu, že jo, jeho vizi a navíc budete mít ve sbírce Nějakou, takovou tu další edici. když když jako je velká škoda, no, že Amici nebo spíš Warner, Warnerři se nerozhodli přijít s touhletou edicí i na evropský trh. Jako, protože jsem koukal, že pouze v Americe a v Mexiku tak se dá sehnat podobná tu verze Zack Snyder z Justice League Trilogy. Je to velká škoda, no, protože si myslím, že by tady o to byl velký zájem. Že jo, co jsem tak koukal do do stránky na Facebooku DC Comics CZSK, tak hodně lidí mělo o to zájem, ale je hodně škoda, no. Mně to škoda, ale znovu říkám, lepší něco než nic. Já nemám problémy s tou angličtinou, akorát ty titulky, no, s, s něm by to bylo lepší, že jo, ale na druhou stranu se stále tady najdou lidi, kteří mají problémy s, s angličtinou, že jo. Ale jak říkám, aspoň podpořím Snyderovu tvorbu, že tímhle, tím, že jsem si zakoupil. A navíc konečně mám ve své sbírce jeho film, jeho finální film zřejmě, no. Ale budu holdu, budu, budeme doufat, ne, co to znamená, budeme doufat, že přijde den, kdy Warneri oznámí pokračování Snyderverza. Jak jsem to když si říkal, ať dají Snyderverse, exkluzivně na HBO Max a v ostatní filmy, jako je The Batman, Flash neboli Flashpoint a další a další filmy, ať jdou kl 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 klidně do kin, ale nechápu, v čem je problém, když chtějí rozjet s multiverzum a navíc tady se ukázalo, že Snyderverse vydělává a má úspěch, jo. Takže asi tak. Každopádně tohle bude všechno, jak jsem řekl, linky na oba dva e-shopy máte v popisku tohle videa. Záleží na vás, jestli si budete chtít pořídit tuhleto verzi já už jsem se rozhodl, ničeho nelituju, prostě tak, tak, to má být, no, kor, když máte rádi jeho tvorbu. Jinak, zeď je patronu na patronu, kteří svými příspěvky podporují tohle kanálu, jeho budoucnost také nezávislost, co se týče produkce, protože díky novým pravidlům tady na YouTube už boušel k tento kanál nic nevedělá vás, takže jediný výdělek z této produkce je tady z patronu, čili díky všem našim patronům za tuto obrovskou Podporu, díky které může dál tento kanál fungovat. Kdybyste měli zájem o tento druh podpory, tak dole v popisku máte odkaz na Patreon a tam naleznete veškeré informace, veškeré benefity, jako například, že. Například tu vidíte lore videa o několik hodin nebo o několik dní dřív než ostatní, anebo že dostanete speciální odznáčky na live streamech a mnoho, mnoho dalších benefitů. Zároveň dole v popisku máte odkazy na moje sociální sítě, na můj Steam, na můj PlayStation účet, na, na sociálních sítích, tak dávám info, kdy a jaká videa vyjdou a v kolik a také jaké streamy budou. Jenom abyste měli představu. A jinak pokud se vám toto video líbilo, dejte like, odběřte sdílení, pokud ne, tak dejte dislike. Je to vaše volba, nic vás to nestojí, je, je to zadarmo a hodně tím podpoříte růst tohoto kanálu. To je vše z mé strany, díky za vaši pozornost, uvidíme se u dalších videí nebo nějakého lore videa nebo nějakého live streamu. A do té doby dělejte to, co vás baví, bez ohledu na to, co vám kdo říká. Restore the Snyderverse. Mějte se.